Čau z Bombardieros, přátelé. Já vás tady vítám, jmenuji se Snake a pojďme pokračovat ve hře The Division 2 a podíváme se uši, co dneska nás v té hře čeká. Jdeme na to. Tak přátelé, v minulém díle jsme s Mikem vyčistili tady tu lokaci, tak jak jsme si to říkali. Takže tady to máme hotový. Pokud se tam něco objeví, tak to už jsou samý takový ty daily věci, jo? Ty můžeme a nemusíme dělat. Já si myslím, že na tyhle ty věci ty můžeme dělat třeba mimo nahrávání nebo mimo stream, ale jako během streamu si myslím, že na ně nebude čas, protože budeme dopředu prostě, co se týče progresu. A my jdeme teda do té další lokace, kterou máme otevřenou a vlastně až teďka jsem si všiml, že ty ostatní máme zavřený, veď? No, to je kvůli levelu. Tam přijdeš, tam sice můžeš jít, no. Ale dostaneš tam takový klepet. No jasně, jo. Hele, takže první, co bychom udělali, tak to je klasika, půjdeme do bezpečnostního úkrytu a můžeme si to zkrátit s tím, že se portneme do osady. Já se tady podívám do kraničku. Mohli bychom hupsnout i do kanálů, protože v těch jakoby kanálních chodbách jsou skřínky na klíče a mohli bychom vždycky dostat nějaký dobrý loot. To ono, tak když to bude při cestě. No to... určitě nějakou misi v kanálech budeme mít, takže... Misi v anále. Tak, hele, já označím. Já jsem tady, označím. Já bych to vzal takhle ze zhora kolem toho vedlejšího questu. A to stále musíme vracet. Víš, že stále musíme pak nahoru vracet. Ty mám zase ten školácký baťůžek, ty vole. Co to je, kurve? No, já jsem zkoušel tam dávat jakoby ty skiny toho baťohu a z nějakého důvodu se mi to nepřepsalo, tak netuším. No vlastně jsi to říkal, no, já se pak na to podívám taky. Já už tam mám jakože Hele, tady se píše, tady se ptá Natla, a co jsi říkal na Alien Fireteam Elite? Hele, já jsem to koupil hned, jak to vyšlo, protože já mám rád všechno, co je vetřelský. Mám to dokonce na PlayStation 5, přímo tu PS5 verzi. Za mě, pro solo hráče, totálně nezáživný, bez obsahu a chvílema až nepředstavitelně těžký. S kamarádem už to je zábavnější, ale neříkám, že by to byla hra, která by mě udržela na dlouho. Jo, ta hra prostě postrádá strašně moc, postrádá v obsah, postrádá ten smysl, proč to hraju, jo, kdyby z toho udělal aspoň looter shooter hru, kámo, jo, ale to je prostě jenom pár levelů, jo, to je, já bych řekl, já bych to přirovnal spíš Světová válka Z, jak by šla ta hra, jo, nebo Left 4 Dead, něco takového, no, prostě, jo, jenom halda prostě vetřelců a postrádá to, jakoby, já nevím, pro mě prostě vždycky vetřelec bylo monstrum nepředstavitelný, který se měl bát, který byl těžký prostě zabít. Jo, což jako v tom filmu samozřejmě byly. Tady to jsou jenom mouchy, který prostě jenom odfoukneš, vole, každou zbraní. Takže jako zajímavá střílečka s kámošem, zablbnout si, ale jako, že bych u toho chtěl strávit, vole, dny a noci, to asi ne. Ale můžeme si ji ukázat podobně, jako jsme si to ukázali na streamu třeba Battle Royale hry. Tak někdy si můžeme tak na streamu projít, no, tak jako proč ne, ona ta hrání není moc dlouhá, ono to jako dohraješ docela rychle. To má jenom pár levelů a čus. Nevím, jestli tam nepřidával nějaký obsah. Jako zase promarněný potenciál. Totálně promarněný potenciál týry. A navíc kolik za to chtěli při vydání. No pekotelku. Taky litra, ne? No. Jinak teďka jsem na to kouknul, a na mě mi to funguje, tak nevím, v čem byl včera problém. Jak říká ten Natla, no, že prej na to kooperativní hraní už byl lepší radši ten Colonel Marines, ten měl aspoň kampaň. A což je smutný, protože ta kampaň taky nebyla úplně vůj, co. Je tam nově defense mapa. Konako vypnul štyt.
Jako těšil jsem se na to, že to bude nějaký sekec, vole, s kámošema, se třelcema, vole, a nakonec totální hovadina. A tak naštěstí to nepřehypovali. No. Já si myslím, že nejlepší hra, jako bez pochyb, jako ze třelckýho jakoby tématu, je prostě Alien Isolation. A je strašná škoda, že nevyšel další díl, který měl původně vyjít. A víte, proč nevyšel Isolation 2? Chcete to říct? Já mu to řeknu, jenom tady tady mám jako action. Ty vole, já než se to natáhl, ty vole, tak mu vystřelil, ty vole. Kurník. Tak, hele, já mu v rychlosti řeknu, proč nevyšel Isolation 2. Nevyšel právě kvůli Colonel Marines, protože ona už, oni už takhle hry z vetřelského prostředí měli špatnou pověst. Pak samozřejmě byl hype na Colonel Marines, nakonec zjistilo, že to byla totální sračka, co si budem. Jo, a lidi prostě už nevěřili tomu hypu. Jo, takže prostě těšili se na Colonel Marines a vyšla zase hovadina. No a když se objevily informace o Alien Isolation, tak samozřejmě lidi už nevěřili. A oni právě, to byla strašná nevýhoda toho, že ten Isolation vyšel těsně po Colonel Marines. Tím si strašně ublížila ta hra. Takže ona se stala víceméně nejlepší Alien hrou vůbec. Dokonce i dneska už je to jedna z nejprodávanějších her jakoby z těch Alien her. Nejvíc má nejlepší hodnocení tohle to, ale už s křížkem po funuse. Protože rozhodující pro vývojáře je první vlna prodejů a tu oni neměli. Protože ne, že lidi nevěděli, co to je za hru, nevěřili té hře kvůli Colonel Marines, jo, tak ji nekupovali. Kupovali až později, když vyšly nějaké recenze, když vyšly potom nějaký názory lidí, tak až dlouho potom se ty prodeje zvýšily a nakonec teda ta hra měla velký úspěch. Ale ne v, tý, v těch prvních prodejích, které pro ty výváře byly rozhodující. Takže vlastně oni jakoby, že nebudou vyvíjet další díl. No. A vůbec se jako neplánuje ani. Tak to jenom abych jako informoval a my jdeme dál. Fred, jak tam seká, já slyším nahoře jenom tu akci, jak tam cíkají ty kule o tu zeď. No já jsem tady chtěl být jakože inkognito, ale nějaký debil šok kolem a všiml si mě. Ne, jak jsem ho vypnul. To je blbý, že jim vždycky zbyde nehet, ne? Že to je film. Vidíš to, vždycky úplně malinký nehetíček jim zbyde. Lol. Tady se trefí do hlavy. No tak to je dead, no, ale já v té rychlosti to nedávám. S tou optikou to bude lepší, že vidím zblízka. Ale ten tubusový kolimátor vůbec nepřibližuje. Tak měl bys tam mít ten agok, ne? Těžko ví. Vlastně, když zmáčneš, jakoby... Tak ty můžeš přiblížit pravou páčku. No teď jasný, bez toho do té optiky nejde koukat, že jo? Mike zase nevěděla, kokota ty vole! Dobrý, tak já jinak bych nemohl říct, že nepřibližuje. Ty vole, tak jsem mu vole... Učesal. Třeba skok stačí, jakoby. No ale on nepřibližuje, to je jenom prostě fakt jenom kolimátor, prostě jenom... Jenom to líp zacílí a nic víc. Není to nic jako dramatického. Oni jsou asi pod náma. Hm? No jasně. Prostě velká škoda, aspoň že... Já se nemůžu kryt, když jsem ve schodišti, ne? Teď jí dostal do hlavy.
Hej, ho trefu do prdele, jemu bouchu zásobník, kámo. Nebo munice prostě. Tyva, furt nabij, mate, co to je, tyvo. To, jak jsem to hodil. Baš. Týpek, jak tady visí. To je ten, jak jsem ho trefil do tý prdele. Prý, můžeš mi vysvětlit? Jak se mi to tam zaseklo? Cože? Jak to mám asi teďkon sebrat? No, nesebereš, bo. Ještě, že aspoň vychází knížky a komiksy. No, no, prostě... Jako on Alien Isolation, nebo takhle, Colonial Marines měla být dobrá hra, ona měla být totiž 10 let předtím už, jo, ona už se vyvíjela. Jenže ten vývoj se pozastavil a oni, když se k němu vrátili, tak jenom dokončili ten projekt s novou grafikou. Takže ona to byla vlastně 10 let stará hra s hezkou grafikou prostě. Oni měli začít už od znova. To úplně na té hře vidíte, jak je po technické stránce prostě strašně stará. Zaostala prostě. Tak třeba nějaký studio se toho zvostí, udělá nějakou indie hru. Nevím, no. Moc tomu nevěřím. Viral contamination detected. System unresponsive. Looks like you're gonna need to restore power to get into that lab. There has to be some kind of backup power supply. See what you can find. Je tady tma. Tam zase jde spíš o licence, no to je jaký problém. Co říkal? Tak rozsvěť, říkám. Ty máš pojistky, určitě nějakou taháš usadě. To páka tam obří, ne? To je dobrý děj. A tady aspoň na rozdíl od Resident Evilu, když někde je nějaká páčka, tak tam aspoň je. Jo, a nevidíš kameru, jak ji někdo dává dolů. Jo. Tak počkej, teď ti musím kázat, tak prostě ťukáš do toho monitoru. Teď to bude sekec, jo? Připrav se, fakt jako brutalita. Bude tady boss fight. Ty máš kouly. Proč mi dáváš svoji kouli zrovna teď? To tam strká ty náboje po jedný, kámo, no to je vrcholový sport tohle. Já už je trefil, nevěř. A hudba. Das is metal. Teď jde ven, jo? Už jde. Ten fialový dostal úplně. Jako tady ten boss je docela na hovno takhle na blízko. A nemá armor. Paráda, ty vole, tak ta snipa mu dává válku. Není. Já vím, já jsem mu sundal armor právě tou snipou. Jako mít snipera v týmu si myslím, že je docela k plusu, co se týče útoční síly, ty vole. Ale chce to někoho pak zase dokáže agrovat, víš, jako toho kulomečíka třeba nebo něco takového. Hej, a já mám dobrý tip, bude to mat.
A štěstí budíku jsme se. Vyznamená, že na vás si koukat, tak potřebují. Takže tam bylo nějaký období, kdy si nechtěla koukat. jsme venku. Prý ne. Dobrý, takže to jsme udělali tu vedlejší misi. Na kontrolní bod teďka serem a jdeme do toho ukrytu. Co nějak se tělo? Říkám, skvělý plán. Jak to, že nemáš tu hůčku na hlavě už? Ona ještě jako nepřiletěla. Jinak hru slyšíte dobře? Já vím, že jsem tam byl pozdě, ale... Dochni. Já vím. Ty si vybavil, jak ten granát bouchl za mnou a ty bacha granát. Detected. Nearby location guarded by hostiles. Tak jsme zde. Dobrý čír. The hyenas have been getting the locals hooked on spice. That's how they've been calling the shots around here for so long. This intel should help you get the area back in shape. Je ta podrubní pošta tady. Čuna. People around here have been through a lot. Having you watch their backs will make a big difference. Kde sedíme, bradavka? Proto si můžeme udělat po domácku. Stačí ti trubky, jeden vysavač. Jasně. Čeká, tady mám nějaký nový věcičky. A prodám bordel. A jak já taky. Prodat. Kdy vlastně dostaneš možnost ultimátky? Až po endgame? Jo, v endgameu získáš teprve tu ultimátní zbraň, vlastně tím jak otevřeš endgame, tak získáš i tu ultimátní zbraň a s tou ultimátní zbraní se ti otevře ten strom novej, dovednostní. Ty si vyvíjíš právě s tou zbraní a ona ta zbraň zároveň tvoje jakoby, jak to mám říct, tyhle, tvůj charakter prostě, ne, jak se to říká kurva, klasa. Kámo, se vůbec nemuspomenu. Jo, ta zbraň je vlastně tvoje klasa prostě, takovou zbraň, kterou si ty vezmeš, tu ultimátní, tak takovou klasu jedeš. Takže když ji máš na sobě, tak máš výhody toho talentového stromu, která je vázaná k tomu, k té zbraní. A věř mi, že v tom endgameu je tady brutál moc obsahu. To oproti jedničce se nedá srovnávat. Jak mám tu divizi na tu SSDčku, tak já ti doma stíhám i když se na to je portu. Že jinak na tom normálním disku, to než se na tebe načtu, tak ty už se zase někde jinde. Nice. Lepší útočná puška, teď to sem. Tak. OK, takže... To je tady v té lokaci, nejsou žádný vedlejší questy, viď? Tady jsou vlastně jenom ty bodíky, pak kontrolní bod a jedna hlavní. Takže tady to bude docela zmáklý rychle.
To bychom během jedné epizodky mohli čistě teoreticky dát. Čistě teroristicky. Jo, ta 50 kalibrová sniperka, já jsem ji zkoušel, protože samozřejmě tu hru už jsem jednou dohrál. Dokonce mám i dvě postavy jako už vyexplený. Takže jako něco jsem v té hře už strávil. A jedu teda Vulkána, ale u té druhé postavy jsem zkoušel právě tu snipu a ty pičo dává. V začátku moc ne, protože než si vyexpíš ten strom, ale jak si vyexpíš ten strom, tyva, to dává ochu. Já si to vždycky schovám na bose. Prostě přijde boss. Kamo a prdně na kapitána, vole, nazar. Ta 50 kalibrovka je tady fakt jako přísná. No a Mike říkal, že by jel ty rakety. Já jel jakoby na kompu, jsem jel toho s tou kuší. To taky není jakoby špatný. A pak jsem jel, tam se dal jakoby získat ten raketomet, že si zasložil, takže si nepotřeboval kupovat jakoby tu klasu, že si nemusel kupovat, ale že si s tím mohl složit. Ale jako těma questama, než prostě tu zbraň složí, tak máš to nejméně tak na 3 týdny, ale pak máš z toho lepší zážitek. Ta slipa je hodně dobrá, ale se nějak dlouho nabíjí, ty vole. Že mi tam dává po jednom, ne ty? Já bude. A zkusím tohle, pojedu asi to, no, pojedu fakt toho snipera. Hele, změnit si tu zbraň můžu kdykoliv, víš co? Víš, že to jako bude srát. Tak se nějak slušel po automatiku, no neboj se nic. Tak ono by nemusela být ani poloautomatická, to natahování mě nevadí, mě vadí, že když to nabíjí, tak to tam strká po jedný náboji. Ono by stačilo normálně to... Zásobníkovou. Jenom s zásobníkem, přesně. No. A tady mám SVDčko. Třeba takovou to jsem. Akorát to reakty, vole, už je tady, víš co. Kámo, mi palí žáuchu. Ať za to dám. Nebude mít to menší damage. To nevadí, ale ono zase bude jakoby toho no, svěžnější. Ty bylo tak to ne. To ne, že nemá damage. To nemá nic. Ale má to na sobě ten scope? Okay. Nemá. Nemá. U mě to nemá. To je divný. No prostě nemám. A hlavně to na 8. level, ještě k tomu. Koliká ty máš vůbec level? 8. Tam jde o to, že to, ona má nějaký 800 damage, ty vole. Poškození má 893 a ta moje 2500. Budu chvíli přemýšlet. No. Tak ona je fialová, mě padla ta fialová přece. Tam je to ještě vyvážený tou kadencí, že jo? Lžičku plnou tučné hořtice, ty, tak to by mě pála žáha ještě víc. A kde další? Ten je ale mlíko se asi dám, no. To je ten bramborový salát, kámo, to je přesně ono. Pozor, jsi. Hej, tady ten má loot, kámo! Zlatá. No jasný, ty vole, dělej bomby! Hej, to točil rychle. Není. Pozor, jsi. Zara. Tak ten šel rychle, tady ten. Au. Já jsem to snajper, jak jsem sundal. Stranem. Jo, už to začínám dostávat do ruky, kámo, tu snipu.
Všiml jsi? Čeká, super, co jsme dostali. Jinak tady tenhle, co jste teďka viděli, to jsou náhodní zlaťáci, který mají obrovský loot vždycky. Já jsem je minule přirovnával ke goblinům z Diabla 3. Jo, když jste našli goblina prostě. Goblini. No, to byly taky, oni vždycky měli loot, ne? No, jasný. Hele, padla mi modrá útočná puška, taková malá. Já bych ti radši dal, ty ji využiješ. Je modrá. Útočná puška, tak dávaj. Útoční pušky já rád. No spíš samopal, no, takový. To je samopal. Ale to nevadí. Bizona, no tak to jo. A to by něco padlo pro mě třeba, něco zajímavého. Momentálně. Nic moc. Oh yeah. Oh. Aspoň, že si můžeme dělit o ty looty, viď? To v Destiny třeba nešlo. Tak Destiny bylo spíš, že tam většina těch věcí bylo questových, že jsi jakoby společně odemykal. Třeba ty... Co to bylo? Ty exotiky. Tak tam se dali dělat některý jakoby společně, ale... Jako takhle, jakože sdílet úplně ten... Hele, tady se ptá Natla, jestli je tady i zóna jako vidnice. Hele, je tady zóna, ale já se přiznám, že... já o ní nic nevím, ona prý by měla být úplně jinak fungovat než ta původní. Ale možná Mike o ní ví víc, nevím. Tam je to totálně šílený. Hele, potom si to asi dám. Mísí se tam strašně PvEčko s PvPčkem. Random týpci se připojí. A... sekáte tam zlaťáky, bose a oni se tam potom respawnujou. Chviličku, hulčina. Jo, pojde. Tak. Co nám to tady dal Mike za snipu? Ale nevypadá vůbec špatně, čověče, ale furt nemá tu optiku. Jako je tam ta zóna, já možná, ona je snad vidět na mapě. Jo. Ne, ještě není. No a většinou jakoby ta zóna, to jsou jakoby... Jak to říct? Různý oblasti mixnutý do jedný. Vypadá tak, to docela dobře jakoby. Každopádně si tu, i to si ukážeme. Říkám, úplně kompletně celý obsah. Si ukážem prostě ty hry. Já bych šel teďka... čas? No to jo, to určitě. Já bych šel teda do toho, no, ten kontrolní bod dobít teďka. To jako se leze ven, ty vole. Electronic device detected. Nějaká Nokia tady zvoní. No to je. Co tohle je za barák, ty vole? Jsem venku. A tady jsou nějaký kalamádi. Ty vás ne, dobrý. Paradička. Víš vůbec cestu ven? Jo, já jsem prošel to budovu na druhou stranu. Cítíš, máš mít fakt nějakou tu lepší optiku, víš, že ono potom, jak je máš krásně zblízka, tak už můžeš dávat aspoň ty headky. Tak na tu dálku jsem rád, že vůbec jako zacílím to tělo. No já netuším, kde se stala chyba, ty vlastně, když lutneš první jakoby pušku, tak bys tam tu optiku měl mít, tak netuším. Já taky nic netušit.
Nebo jestli ti padaly pořád samý boltky a nepadla ti žádná jakoby takováhle. Taky to možný, víš co? Že jsem měl jenom prostě smůlu. Tak a teď už je... To se sešli dvě úplně z jiný strany. To jedno, aspoň se rozptýlí. Tak. A tam honím koule. Ty to seká, to je tam děčko. No to prostě vůbec nezumuje, ty vole. Nic to nedělá. Mám snipu, musím jít blížej. Ono, jak to tam solí. A dáme, čau čau. Dal jsme modrou zbraň, tak se nediv. Kontext. Ale můžu tě tady pustit k vulkánovi, jestli chceš. Tak jo. Ať si uděláš radost. Já mě trošku rošambou. Koukne, čo na to. Máme zlaťák, vidí zádu. Ty vole, on se přehrál, on když hází granát. Chci vole. Větuj. Co? Už jenom plívej a je to dobitý. Tada. Mně se strašně líbí ten zvuk toho vulkána. To tady byla truhla ještě před těma dveřma. Jaké to oblečení? Jaké ty tepláky? Jaké to smrkání? Jaký ten Nike? Tady nic. Tak. Pořád jim mám odevzat jeden ten armor. Já mám všetku. Celou dobu mi žádný armor nepadnul. No jo. Ne. Takže si bedničku. A v ní bylo hovínko. Ty vole, to je větší hovno než druhý, ty vole. A dostal jsem teďka novou úroveň, to znamená, že vlastně... čekaj, já tady to rozeberu. To znamená, že si můžu vzít tu snipu od tebe, tu modrou. Ona má sice o něco menší damage, ale ne o moc. Má 2200, ale je poloautomatika. Ne, není, je natahovací, ale má zásobník. Takže tohle si vezmu. Účinnost při kritickém zásahu si zvýšíme ještě. No vidá. Tak. Tak.
dál, pan Snake. Já jsem se vyzkoušel, jak to nabíjí. Dobrý, tohle jsme dobili a teďka ten bod, jak jsi si označil, a potom ten quest a zase bod. A máme tady tu lokaci. Clear. Nice. Jo, Max mi dneska psal, že se omlouvá, že dneska už jako další stream chtěl hrát s náma. Ale že nějak nemůže nebo co. Takže se přidá příště. A říkám, jo, v pohodě. Ale mám možná pro Jirku překvapko, ale to řeknu až to bude aktuální. Protože já budu točit video, jedno taky unboxing na kolektorku právě na Divizi 2. Byl jsem obdařen. Já to pak řeknu v tom videu. Ale já budu mít plonkovou hru. Víš? Kdy bude další stream? Hele, zítra. Zítra bude taky. Mám teďka čas oba dva dny. Pak dva dny nebude a pak taky nebude a pak taky nebude. Ne, si já prdel. A pak taky nebude. A nakonec to bude za 10 let. Yes. Ej, cože? Kámo, co to je? Uchu, ona na mě vyběhla, ta frérka. A já úplně, tyhle, tak z 5 cm jsem jí nahulil do hlavy tou snipou a jenom jsem viděl, jak jí odlít blembák, ne? A ona běžela dál. To je hustý, ne, jak to vypíná, tyhle. Očičko! Počkej, jsou náma tam. Chytil, kámo. Hej, ale ty to dává, že na to ne, ty vole, to prostý kámo. Hej, to snipa je přísná, kámo. A to ještě nemám v optiku. Tenhle momenták tam. Chudák, pořád nemá optiku. Ne. Říkám, já jsem jak na pouti, ty vole. Máš, vole, to, vzduchovku, ale upilovanou mušku, tak střílíš od boku. To je dobrý, když jdem hrát airsoft, tak taky týpci nepoužívají optiky a já prý, what? Nejlepší byl... někoho může někdo zabít. He, nejlepší byl Ondra, když byl s náma poprý na softu, tak kámoš mu poučil kalacha, ne? Jenže tam, on tam měl dřív kolimátor, takže si sundal mušku. No a ten kolimátor sundal, ale tu mušku už tam nevrátil, ne? A on prý, tyhle, čím budu mířit? Ne, Ondra prý. A kámo říká prý, hele, no mé střílej, prostě jako trasírky, ne, protože uvidíš ty kuličky, jak letí, tak podle toho. A já říkám, jo, to je v pohodě, to normálně vidíš, jak prostě lítají a podle toho, Jenže on ten vocas si koupil zelený kuličky. Takže on nic neviděl. Hele, on, až tady jednou Ondra bude, on ti to bude vyprávět. Takže on frér neměl mušku, a ještě střílel, takže střílel od boku podle trasírek, který nebyly vidět, ne, takže úplně bomba. To je dobrý, oni vyrábí i černý a ty nejdou vůbec vidět. Ale už nevím, proč se je koupil, já mám pocit, že tam snad ani jiný nebyli, my jsme šli nějak pro koule, nebo mu je někdo dal, teď nevím, jo. Nebo mu někdo dal zelený koule, teď si úplně nejsem jistý, ale prostě měl zelený koule. Hej, počkej, teď koukám, že mám špatně to, já jsem se špatně vyzbrojil, ty vole. Já jsem si vyměnil brokovnici za tu sniperku. To by byla chyba. Teď je to dobře. Záložku mám sniperku, teda brokovnici. No a jdeme teďka na tu misi, no. Teď ta hlavní mise. Prý zelený to bude asi zkažený, prý. Kam mě pajte žáku, ty vole. No ty se směješ. A my jsme nechali v baglu bio kuličky. No a samozřejmě po měsíci přijdeš a teď úplně všechny kuličky placatý. Jo, oni se rozloží, já vím, no. Kam už se taky koupil. Se hej, a pozor, oni dokonce prodávají kuličky, které jsou bio. A v nich vevnitř je normálně to, jakoby zrníčko hnojiva. Takže ty, když střílíš po lese, tak ono se to rozpustí a ještě to jako, takže hnojíš les, ne? Ale taky, jsou drahý za prvý a za druhý
když už jsou po určitým datumu, tak normálně se ti v hopáči rozbijou prostě. Jak když střelíš, tak normálně tam se úplně rozlítne. Střelíš prach. Hej, píšeme, ten energiťák tě na tu žádu fakt pomůže. Doděláme tady tu misi a pak si jdu pro mlíko. Prý, ale počkej, tím mlíkem zase si vymažeš svoje stavové efekty. To je kontraproduktivní s tím kofeinem. Jsme tady? Ona jak si štipla a hned si chytla do prdele. Jo, tady je ten quest, pozor jsi. Jo, my jsme tady, je ty pevnost. Čeká, jsem na toho klumečníka, uní. Je dead. Jak ležel, tak už leží na furt. Ty mi hlavně toho vlevo, to nám bylo do toho dozad. Prý to máš to mango chill. Je tady. Ej, jak jsem ho vyndal. Ještě tam jeden. Čeká tady jenom odrazím útok ze zadu. Ty má trefu do hlavy, ne, ne. Tady byl někdo náboje. Ty mu říkám radost z každé rány. Další hetku jsem dal. Ty byl další, cože? Prý je, já jsem zapl Einbota. Hej, tak to bylo. V čemu máš tu optiku, když ji nepoužíváš? Tak okej, hele. Teď střílím normálně a teď s optikou. Hej, hej, kámo, úplně vidím, jdeme skrz tu planetu, hej. Tak už jíš proč, vole. Počkej, a tam nejde na teda ten EGOG? Jaký EGOG, vole? No protože, když to máš na dvojce, tak dostaneš čtyřkovej agok. Já mám tohle z toho, počkej, já ti to ukážu. Tady to mám. Ty tam máš jo, já vím, máš já vím, když jsem ho měl celou dobu tady ten. Jenže on nepřibližuje, no, on nepřibližuje. Vůbec? Ne. Já když to zmáčknu, tak se přiblížím na úroveň, prostě tak nějak tý hlavně, víc se nepřiblížím. Jo, prostě takhle. No a tam to, co jsem tam měl teď, doposud, co mi tady psal Adam, že je těžká optika, jak kráva, tak ta dává aspoň plus 10% k přesnosti. Taky mám. Ne, Adam, já vím, že jsi to nevěděl. Víš, takže obě dvě, víš co, obě dvě přibližujou na nic, tak tady tam mi dává aspoň 10% k přesnosti. Rozumíš? Ale už bude optika vší, uvidím až doma je do holuby v rypáku, vole. Ho nebo. Už jsem něco všepu, už jsme zkoušeli, není tam nic. Musím udělat jeden vedlejší quest, který mi odemkne možnost mít optiku. Už jsme to řešili, dneska. No správně bys měl dostat tu dvanáctkovou. Tak mi tam ukáž, nemám. Ale nevím, kde se stala chyba. V shopu nic není. Tam jsme koukali. Vycraftit ji nemůžu, protože to nemám odemknutý. Nevím, třeba fakt něco dělám blbě, nevím. Hej, tak co jsem tu vystřelil? No ne, ne! To popálil. A to sniper jsem dal na jedničku. Máš tam nějaký problém? No, dobrý. Problém vyřešen. To je kurva damage, ty vole.
typeček zase ze schody, aby se zkočil zpátky dolů. Kolik vám tak zbývá hry? Kámo, my jsme ještě ani začali, ty. No, tak jako, tak, takových, ano, odhadu 130 hodin ještě mám před sebou. 100%. To určitě, no. To jsme fakt jako, to nejsme ani, ještě ani v půlce zahřívacího kola. Těžce na začátku. Padla mi modrá sniperka. A samozřejmě bez optiky. To je možný. Hej, má optiku! No, Já mám radost. Tak teď by si... Teď ti můžeš sunat prakticky a dát si na něco jiného. No, ale mám teďka modrou, viď? Takže v pohodě. Takže vyhrá. Konečně. A tvůj kámoš taky streamuje? Jsem tam. Ale dělá spíš takový, dělá takový chill streamy, klidně to. Co ta žáha, furt pálí. Ještě jsem se nebyl pro mlíčko. A za chvíli dodělám tuhle misi. Mike, ty tam nemáš asi svůj chat, viď? Že bych mu tam poslal odkaz na svůj kanál. Hej, tak to už se dávají jinak hetky, kámo. Já doděláme tu misi, já vám to tam mrsknu. Mrsknu vám tam Mikeovo anál, teda kanál. Hej, oni mají blembáky, zrovna teď můžu střílat hetky. Kamo, bracha mi píše na Messengera. Že kuka, na stream, ne? A že píše, že tu obchutu dostal, když dostal první stream. No, já až to jedno. Dva nabito! Ale já se, počkej chvíli, já se přezbrojím na tu sniperku, co má ten zásobník, no, a dám si tam tu optiku. Protože to je nabíjení šílený. Bráně. Dobrý, mám to hotový. Dobrý, já to bráním. Tyma, to je jiný mířeníčko, kámo. Jsi tam dalek. Já jsem tam. Co tam leží. Píči, ty vole. Ty bys dostal třeba 500 kámo do hlavy. Ty kosa. Ty jsi chtěl vyhrožovat nějakému týpkovi, opět neserně kámo, nebo ti dám třeba 500 na hlavu. A on že, jo, to chci. Dneska streamuje snad každý. Jako jo, dneska může streamovat každý, nebo to... Jestli to má nějakou hlavu a patu, jestli tam je nějaká kontinuita a má to nějakou kvalitu. Ty vole, mě se... To většina lidí prostě. No, už dávám hlavy, kámo. Většina lidí kouká prostě na ty víc známy. Tam je zase problém v tom, že prostě taky ty víc slavnější lidi nekoukají moc na ten chat. Už dávám do mé hlavy, kámo, že jsem dal tak 4 nebo 5 hedek. No, jak říká Mike, no, některý diváci vyloženě hledají spíš ty menší streamery kvůli tomu, že jim jde hlavně o to třeba si s tím streamerem i třeba trošku pokecat na tom chatu, jako větečka týka se mnou. A oni ty velký streameři, co si budem, že jo, ty už moc ten chat jakoby, oni tam tak kecají spíš s těma, co tam chodí už dlouho, že třeba poznají. Ale moc jako nemůžu odpovídat každému, to není ani víc možnostek, ty. Já vím, on má blembáka. Dobrý. Ale musím říct, že mi to začíná docela bavit, ten sniper. Pojď sem. Kámo, já mu trefil kapsu s nábojem.
Viděl jsi, jak jsem tě ho načal? Co nebo píč? Ty máte koule. Piči. Ako glumičík, jo? Šel domů. Konečně pořád optika, on nejasi. Prý analek by se ti zachtělo, jo? Kdyby tady byl Ondra, ten by to nějak jako okouřenil hnedka nějakým komentářem. Ondra tu hru má v ultimátní edici, kámo. Jenom nemá často s náma hrát, kámo. Chudák. Protože on má tolik práce, že když má volno, tak spí, protože vole, se léčí z té práce, ty vole. A nebo si tu práci bere domů. Já jsem ho netrefil, ty vole. Hej, dobře já, kámo, teďka úplně luxusní hetky dávám, viděl jsi to. Hej, co? Just jde. Hej, on jak tam spadl po těch schodech. Po fialový ho nevidím. Už jde. On běží někam jinudy. Pojď, nemá armor. Nemá nic. Za náma. Já vím, no. Tohle je fialový sniper. Kde? Dole. Bude nahoru pospěch. Tyjo, to bylo dobrý. Nice. Jako ta brokovnice, pro toho snipera je ideální, protože on prostě na dálku je totálně nebezpečný. A když se mu chceš dostat na tělo, tak vytáhneš tu brokovnici a o co go, víš co. Vezmem kuličky. No kuličky, víš to. Kuličky. On vždycky kouká do toho kufru, ne? Co to slyším? Teď je tady zauzené. Bylo by dobré zabít ale ne tvůj hlavní cíl. Jdi do studia TV a vyjdi těchto lidí z pro dobré. Tady to bude sranda. To proč se zase zasek? Jolo. Ty jsi tam naběh přímo mezi něme. Nemají šanci. No šanca. Oni jsou i nahoře, vole, počkej, já jdu nahoru. Look for the transmission control module. It handles all communications going in and out of viewpoint. If you reset it, you'll jo, tam to budeme create, víte, teďka. Jo, tady bude tady ten komp. Okay, stay by the module. Já jdu tady dozadu a budu to tady jistit sniper. Tak, musíme create tady ten server. Kdyby tak nějak zahrát, ne? Mhm. Ale se budou jako otravný, jo. Píči, tyhle se můžu držet, tak je to ne. Granát, jo? Letí tam granát. Prtele. Ten jeden se úplně pohybově, jakoby glitchoval, ne? Já se mu nemůžu to mě trefit.
jedu nahoře. Vím. Toho fialovýho nevidím, kámo. Zkusím přemístit. Jedle. All site facilities are reset to default or under direct SHD control. That's good to hear. Our comms are coming online and the true sons are in the dark. Já se pak těším na to DLCčka, až budeme útočit proti těm padlým agentům, ty ve. To je hodně dobrý, jo, to mě nějaký baví. What the hell? To je sranda, ještě ty nový ty, ne? A byly ty. It's Wade. He's trying to sabotage the mast. Without it, no one can broadcast from viewpoint. Agent, get to the roof. You gotta stop him from taking out the mast. Jo, do výtahu, no. Už čekám na zyba. Běžím. Mám pomalý kolena. Ty paš jak Snake, ty vole. Trošku. Nefak? Nějaký ten culík, ne? V té pětce. Electromagnetic charge detected. Wade is using EMP jammers to overload the radio mast. Take them out before the mast is destroyed. System disrupted. System back online. System malfunctioning. No, to jsou takový ty, ne? Ty hovna. Structural integrity at 75%. Agent, you've got to stop working. We need that radio mast. You won't be able to use your shade tech as long as that EMP. Ty vidím pítku před sebou, ty vole. Uni. System curtailed. System restored. Dobrý rozbitý, ty. System malfunctioning. Dobrý ještě jeden. To ne pod skorama. System reactivated. Electromagnetic charge depleted. System malfunctioning. Sniper, ale teda sniper. A zlaťák. To je jmenovaný zlaťák. Play fucking division. Tak se z toho asi nedoběl. My. Brýle. Ty vaše, tam máš kamarády nějaký. Ty vole, oni odlítli. True Sons just lost a powerful tool for coordinating their troops and spouting their horseshit. Once we get the radio mast repaired and operational, we can extend the reach of our own broadcasts. Agent, you're ready for another skill, I reckon. Yeah, yeah, yeah. Come back to the base and we'll set you up. Opustil oblast. No, já bych ji opustil asi tím, že bychom se podli zase do bílého domu. To bude asi nejjednodušší. Nicméně, máme hotový. Máme hotovou tuhle oblast. Jo, počkej, ještě jeden bodík tam je. Ten bodík. Jo, tak ještě bodíček, počkejte. Kudy? Bodíček, tak. Ještě bodíček, takže ještě neodcházejte. Ty vole, mne to tady zabarikádovaný. Max, on už ví, ne, už si musela mě podívat, jestli se nezabloudilo. V té dvojce vás může, myslím, i napadnout nějaký speciální agent. No, to je v tom DLCčku až. Tam jsou padlí agenti, jako bossové takový. Tam vlastně v tom DLCčku se budeš vracet zpátky do toho New Yorku, jak se odehrává ta jednička. A jdeš lovit ty padlí agenty, který vlastně zradili divizi. No a tam právě jedna z těch zrádkyň je ta Vietnamka z jedničky, ta svině, vole. S
Jsi ženská, vole. Hele, už od pradávna, vole, vlastně Eva, vole, když ukradla, vole, to zakázané ovoce. Už od té doby, vole, problémy prostě, rozumíš? To vybavení. Baťužek. No, z bodíčkos. Kam ta taška tady? To jak z Fortniteu, ty vole. Ty pořád potřebuji tu vestu. Tak, já se teda teďka se porneme teda do Bělého domu. Rychlý to port. Nějaký vývojář nebo něco na ten způsob. Párkrát se mi to s kámošem stalo. Jo, takhle, jakože přijde nějaký z té podpory, jo, že tam přijde na sekátě, jo, tyjo, to je divný. To se mi nějak nezdá. Ale jako nevyvracím to. No a kterou já abilitku si dám, ty dám. Když máš snipu, ta se dá zaseknout do toho, do štítu. To nevím. Já vím, že brokovnice... Asi by mě měla. Já vím, že brokovnice jde. A se snipu si nejsem tak jistý. Já se asi změním ten úl na ten útočný, protože já jsem na tebe koukal, on je fakt dobrý. Jo, já jsem myslel, že to budou jenom taky jako, že je to jenom polochtá, ne? A on je to docela jako štípalo docela, tyvo. A který to je? To je ten, no, to je ten... Na... No? Oh, hey. Na ten úl potřebuješ mít jako techniku víc zvýšenou, aby to mělo víc jakoby náplň. Jasný, jo. Tam je to žíhadlo, jakoby. Co tady ještě? Světluška. Pátrací jména, ty miny jaký nebyly špatný, jo. Hele, já se dám ten štít asi, zkusím to. Jak se do ní může zaseknout tu zbraň? Já jsem si toho všiml, Adame, já jsem si toho všiml samozřejmě, já jsem za to hrozně rád. Hele, já zkusím... Hey there. Já si zkusím odemknout ten granátomet a dát si tam oxidant. A vezmu si to asi místo tarety. Tohle... Co tady to? Něco do typické zbraně. Jo, to je 30. úroveň. Spečka, granáty. Tak, dobrý, já jsem se trošku potunil. Dobrá. Dobrý, takže jsme to tam malinko potunili, něco jsme tam zase upgradeli. Nicméně, pro dnešní díl už je to všechno. Já doufám, že vás baví tady ta série Divize dvojky, jako nás. A pokud ano, tak budu rád za like, komentář nebo případný sdílení. No a budu doufat a pevně věřit, že se uvidíme zase u další epizodky. Mějte se hezky a čau.